Vítejte na naší školárovce. Naše škola je speciální studentskýma bufetama, které žáci vedou v hodinách. No a dneska si je budeme ukázat. Super. Teď se nacházíme už v naší škole, konkrétně v přízemí. Úplně dole je první z bufetů, druhý se nachází v prvním patře a úplně v nejvyšším patře je kavárna. Aktuálně se nacházíme v bufetu, který je v přízemí. Mezi exkluzivní produkty tohoto bufetu patří například toasty, paníny a jinak mají stejný sortiment jako bufet v prvním patře. Momentálně se nacházíme v prvním patře. Tento bufet se specializuje hlavně na balené bagety, které jsou optimální snack prostě pro výuku na přestávku. Dále se zde studenti učí účetnictví v praxi, každá položka se musí namarkovat a zaúčtovat. Dnešní je naše práce s penězmi, ať už s hotovostí nebo s kartou. Konečně se nacházíme ve třetím patře, a to v kavárně. Zde si můžete občerstvit, ať už máte rádi palačinky, dívance, případně chuť na kafe. Já dělám marketing, děláme Instagram, nástěnky, aby to vizuálně vypadalo dobře, a pak jako zařizujeme třeba nákupy a tak, děláme skladní kartu. Asi tak jako víc pracovat s tím účetnictvím, protože tady musíme účtovat jako náklady a výnosy, a asi jako bavení se s lidma, že jako najít nějakou společnou řeč. Tak tím, že tady pracujeme s hodně lidma, tak máme tu jako domluvu mezi sebou a dokážeme líp jako zhodnocovat ty silné a slabé stránky bufetu, jak to můžeme zlepšit a naopak jakoby, co je naše jakoby, dobrá vlastnost. Děkujeme za zhlédnutí videa. Je mi ctí, že jsem vám mohl představit všechny 3 bufety, včetně kavárny, a budeme se těšit do dalšího videa.